našej žilou. Infekce ve mně však už pokročila, to nejde rozumem, musí jít silou. Kam pak se mrška skryla? Zápisy vznešených dialogů, citáty velkých mužů i žen, kouřové signály úst demagogů. Zde domov můj má rozkvetlá zem, oteklá tvář, stupenka do legií, stíny tlouštíku na štíhlých setkách cest, partizán napaden letargií, bezrostná vítězství slibů a gest. Na základní škole TG Masaryka naříká poslední učitel dějepisu. Studených studentů se jí klase dotýká, budoucnost národa krapet mimo místu. Tak mi doktorci pustili chvilou, infekce ve mně však už zvítězila, tak opustím taky svou milou. Se mi čas zabudla, že mala kryla. Ďakujeme veľmi pekne.